No takže vás vítáme u druhého dílu naší pilotní série. Nevěděla, jestli mám něco říct nebo ne. Ale jo, vítáme. Minule jsme se bavili o tom, jak jsme se vlastně k dentální hygieně dostali. A teď budeme rozebírat No, naše konkrétně, strastiplné cesty na ano, dentálních školách. Ty už si rok studovala, jak už jsme se bavili předtím, rok si mhm, studovala už vlastně na Merhautce. je to tak. Tak jak bys zhodnotila ten první ročník vůbec? No, tím, že to prostě bylo zase v tom covidu, tak vůbec jako, no, začnu od začátku. Vlastně Voška začíná normálně jako, prostě jako normální škola, takže 1. září, nebo jak to vyjde. No, začíná zápisem a potom se tak nějak jakoby začíná ty předměty. Normálně jsme nastoupili do školy, ale bylo to tím, že jsem se musela stěhovat vlastně do jiného města. No, úplně jsem si říkala, jo, neudělala jsem chybu, neměla jsem radši zůstat prostě na té své zdrávce s těma kamarádama, co už jsem tam měla, prostě pokračovat v tom, než se tady jako, Seznámí s někým novým? no, zase jakoby seznamovat se s někým a tohleto. Ale no prostě ten první měsíc, no prostě ne, ten prvák celý byl těžký v tomhle tom, že jak jsem tam jako by byla sama a fakt jsem nikoho neznala. No každopádně opět přišel covid a já si myslím, že nějak jakoby od půlky října jsme byli zase doma. No, To je pravda. Zase se no. začala zase online výuka. Mhm. Začala online výuka. Což jsme podle mě, my ani neměli ze všech předmětů. U některých jsme prostě jenom vypracovávali nějaký práce nebo tak. Z většiny bych řekla i, že když bych se koukala do kalendáře, což můžu ostatně udělat, tak to tam mnoho nebude. To byl rok vlastně, to je 2020. Tím tady, že jsme měli samý videokoly, jak jsme se nepotkávali vlastně ani. Ale já už tady mám potom až zkouškový teda rozepsaný. No a zkoušky u vás probíhaly prezenčně nebo online? Já si myslím, že prezenčně. Já myslím, že online. U U nás vás, v jo? zimáku. Já si myslím, že u nás prezenčně. Pamatuju si to zapisování, protože to bylo, jak to bylo poprvé a na voškách se na zkouškové zapisuje tak, že vám dají sdílený soubor a vy se tam někde zapište a Přesně, většinou nebo se stejně. pošle, nebo nejlepší, pošle se papír po celý třídě a ty, co sedějí vepředu, tak si vyberou hezky ten datum a vy, co sedíte vzadu, tak na vás už nic pořádného nezbyde. U nás stejně si myslím, že ty učitelé to chtěli mít rychle za sebou, takže stejně dali 2 termíny a většina přišla na ten první. Myslím si, že všichni prostě, že chtěli, aby to měli, takže rovnou na začátku řekli, jako, že tady bude zkouška, tak si to zapište, počítejte s tím a tak. A vlastně zkouškové na vožce je 3 týdny jenom, ale tím, že se to dělá tímhle způsobem, ty zkoušky máte poměrně prostě každý den si myslím i, že jsme měli, takže jsme to měli rychle hotový. Jo, a A máš taky myslím na si, zkoušku 3 pokusy. Problém mhm. ale ovšem nastává u vožky, když tu zkoušku nedáš. Ono totiž u vejšky se často dělá to, že si ten předmět dodáš do dalšího roku, že jo? A Takhle, my s tím pokud vlastní zkušenost nemáme, takže nevíme. ano, to nevíme. Ale Ale jo, je to samozřejmě u tak, nás no. holky, co nedali ten předmět, protože u nás se vyhazovalo na parodontologii, tak ty, co nedali komisionální přezkoušení, byly automaticky vyloučený z naší školy. Hm? Hm? Ne, že bych No, chtěla někoho strašit, jenom na těch vožkách to trošku funguje jiným způsobem. já si myslím, že u nás se nic takového nestalo, že když někdo odešel, tak z vlastní vůle. Ale vlastně potom mám pocit, že potom zkouškovi jsme se potom zase na chvíli vrátili do školy. Mhm. Jestli to je možný. Tak to docela ta praktická výuka, tyjo, zaostávala, co si budem. No, praktická výuka to bylo, to nebylo.
Já si pamatuju, že potom v květnu jsme byli párkrát, ale potom už zase byly zkoušky, že jo? To je pravda. To vím, si pamatuju, že jsi mi tenkrát psala, že konečně jdete na křeslo. No, Vezmi si, že už to studuješ půl roku a teprve po půl roce teda zjistíš, jestli tě to u toho křesla baví nebo ne. a tak v tom začátku my už jsme si zkoušeli, vlastně ty praxe ve škole začínají, to je normálně v rámci výuky, takže my jsme měli rozvrh jak teoretický, tak praktický předměty a byli jsme v té ordinaci, takže jsme si zkoušeli vyšetřování, extraorální, intraorální, nějaký indexy už. Ale tím, že jsme vlastně potom byli doma a měli jsme dohnat všechno, takže v tom, já nevím, jestli jsme měsíc jezdili jenom do školy na praxe, tak jsme museli dohnat všechno. Tudíž scalar, depurace a pískování jsme začínali. A všechno Což tohle jsme je museli dát. docela zajímavý, že u vás už začíná pískování v prváku. A my jsme se dostali k pískování až na začátku třeťáku. Jo. A nebo na konci druháku. Tyjo, teď nechci kecat. Ale vím, že jsme museli projít školením a že kdo by na tom školením nebyl, tak by dokud si to školení neudělá, tak na toho pacienta s pískem nemůže jít. No tak tím, že my jsme vlastně od druháku měli pacienty, Což je tak jsme taky nějakým způsobem rozdíl. museli ošetřit, že jo? No, Ne? ano. Ano, už vlastně od začátku druháku už jsme měli pacienty, no. Buď co jsme si sami dotáhli, nebo kdo se Já objednal a tak. Ano, parča! A na ty vlastně taky byla přežila potom. A jsem. ano, v tom Všechny zuby začátku to bylo mám, o no tom, takže dobrý. ano. Cílem vlastně těch prvních praxí bylo, aby ten pacient odešel po svých, Ano, pokud možno. živ a zdrav Ano, a se všema zubama, co přišel. takže naštěstí se to vždycky podařilo. Ale ten začátek byl boj, no. Ale tak to jsme teprve vlastně v mém prváku, vlastně my jsme zakončili, byly zkoušky a potom byla praxe. A tu jsme měli my, mohli jsme si samozřejmě vybrat, jestli chceme jít už k hygienistce, nebo my jsme to měli spíš jako, že jsme měli jít k zubnímu lékaři, jako z toho důvodu, že hygienistka může asistovat zubnímu lékaři, tak, abychom si to taky vyzkoušeli. Takže já jsem byla normálně u zubního lékaře, asistovala jsem a tak. A tím byl prvák u konce. Ale zase je za mě dobrý jít k tomu zubnímu lékaři, aby člověk dostal takový ten rozhled, co vlastně ten zubní lékař dělá. Takže si myslím, že bych to brala jako dobrý rozhodnutí, že si k tomu To zubnímu jo, lékaři jako šla. to určitě, to určitě. Vidíš tu spolupráci, 4roční práci vlastně, ale i tak je to pro tebe vlastně ten první kontakt s tou realitou, když to tak řeknu, že jo. Tou realitou, s tou ordinací a jak to vlastně ve výsledku funguje. Vlastně, když my jsme končili prvák, tak ty už si ani potom, když už si věděla, nebo když už si dělala vlastně ty přijímačky, tak už Mhm. si tam ani moc nechodila, ne? Nebo na zkoušky si nechodila Jo, takhle. já jsem vlastně i oznámila na té škole, že pokračovat dál nebudu. Samozřejmě se mě snažili zlanařit, abych tam zůstala, že se na dětskou sestru strašně hodím, ale já už jsem věděla, že chci někam trošku jinam. Takže jsem se rozhodla tak nějak neoficiálně ukončit, ale prostě už jsem tam nechodila. Nechodila jsem na zkoušky nic, nepřihlašovala jsem se na zkoušky. Pro mě ta škola jakoby nebyla priorita. Učila jsem se primárně na přijímačky a vím, že když tam měli nějaký praxe v tu dobu, kdy já jsem měla být někde v nemocnici, tak já jsem se učila na přijímačky, abych se dostala. A řekla jsem to té hlavní vedoucí, která to ku podivu respektovala, no. Takže Ty jsem jsi byla za to chodila za ráda. školu. Ano, tak Teda. nějak trošku, ale to bylo 14 dnů, jsme tam měli mít praxi někde a já jsem přesně měla 14 dnů na to se na ty přijímačky na tu třetí lékařskou naučit. Takže jsem to využila takhle. No, jasně. Tak je to logický, že jo? Asi dobré rozhodnutí za mě. No, určitě, určitě.
No a vlastně teda, když jsme ukončili vlastně ten prvák, tak já jsem nastupovala do druháku a ty znovu do prváku. Ano, takže jsme se vlastně celkově posunuli. Já jsem byla ten začátečník, Anička už věděla trošku o co jde. Samozřejmě No, v rámci nějaký té distanční výuky díky covidu to bylo taky takový asi pro tebe pak šok v tom druháku, když už člověk měl chodit do té školy a být v tom Brně no, celkově. protože vlastně ano, se mi zase rozrušil ten nějaký adaptační proces a zažívala jsem to znova, jakoby od znova v tomhletom, že zase jsem v cizím prostředí a tak, no. To je pravda, no. Ale ty taky vlastně. Tak jako ta Praha mi úplně cizí nebyla od začátku, ale jako jo, ale člověk si zvykne. Spíš zase ten nový kolektiv, seznamování a tohle. Vy jste se asi v tom prváku moc extra dobře nepoznali, si myslím, protože Mm-mm. nebylo jak, že jo? A z těch pár dnů, co jsme chodili do školy, tak když už jsme asi něco řešili, tak to byla ta škola, no. Mm, no Hm? určitě, no. To nebylo úplně, že půjdete někam na kafe, protože všechno bylo furt omezený a nebylo to Všechno úplně... bylo zavřený kam? Mm. Do školního automatu. Dobrý. Školní automat, to je taky téma. No. I školní jídelna. Ježiš. Vy jste No, nějakou měli? a Sekaninka vy žádnou ne. školní jídelnu nemá. A jo, a jo. Hm? Ale vy jste měli kuchyňku ve třídě. To je pravda. Takový To je luxus. pravda. Ono to tam Na tak jako státní škole. Ne tady. fungovalo, jako že jste na apartmánu vlastně, no. Tam vlastně byla Mhm. třída a pak byla vedlejší místnost s kuchyní. My jsme tam měli gauč, že jste si mohli ohřát oběd, pokud jste ho měli. No takže já jsem byla v prváku a ty ve druháku. A jak hodnotíš druhý ročník? Už líp určitě. Z hlediska toho kolektivu, toho, že už jsi jakoby ustálený na té škole a tak. To jo. Co se týče školy samotný, učitele a tak, to asi nekomentuju. To bylo špatný. To je asi téma A, na jinou kapitolu trošinku, kterou a tady asi potom úplně se... rozebírat nechcem, ale Hmm, hmm. A potom se vlastně koncem druháku už zase začala řešit absolutoria, absolventská práce a takovýhle, no. Takže ono to strašně uteče ty 3 roky. to je pravda. Jakmile už máte za sebou zimák ve druháku, tak vlastně už jste u absolutoria. To Ale tak spíš řekni teďka ty svoje dojmy z toho prváku a jak jsi to jako vnímala. tak prvák na sekanici nebyl úplně špatný. Mě docela bavila ta praxe, protože na té praxi jako o nic extra nešlo. Tam jsme si zkoušeli ty věci na sobě. Vím, co mě trošku mrzelo pak zpětně, že tam není třeba víc to téma, že jsme tam jako moc extra nerozebírali vlastně, jak se o ten chrup starat, že metody čištění a takhle, tak to jsme na těch praxích, na praktických praxích brali jenom jednou. Ano, Hmm. samozřejmě vždycky pak byla instruktáž pacienta, vždycky měla nastat, ale ve výsledku se o tom nic moc extra neřeklo a každý si to dělal halabala a jako pak v tvý praxi na tom stojí vlastně tvoje práce, co se týče nějak nainstruovat toho pacienta. Hmm. A mám to tak prostě nastavený, že u mě ta hygiena ve výsledku je hodně o té instruktáži, což třeba tady jsme měli jenom 1 hodinu, kde se to jakž takž ukázalo. Ani vlastně se někdo moc extra nic neskontroloval, jestli to někdo jako učí ty pacienty dobře. A pak se dělaly jiné věci. Zase jako byla tam taky depurace, scaler a já nevím, řešilo se hodně polohy, na jaký poloze sedíme při té práci, kde má pacient natočenou hlavu, jestli doleva nebo doprava, kde se opíráme těma prstama. No a jako já nevím, co jsme řešili v prváku, to si myslím, že bylo asi jako celý. Mhm. Mhm. Ale zkoušeli jsme Co, si to na sobě a byla to taková jakoby zábavná forma, že ty praxe nebyly ještě tak jako, když to blbě řeknu, vyhrocený, protože jsme ještě nebyli na pacientech. souhlasím s tebou, že my jsme vlastně ty techniky čištění a tohleto probírali nějakým způsobem teoreticky při Mhm. té distanční výuce ještě ke všemu. A potom jakoby v té praxi
nám ani vlastně nikdo neřekl, jak máme těm lidem vybrat tu velikost těch mezizubních kartáčků. Ano, A to přesně. jsme si vlastně, to jsme si nedávno uvědomili s těma holkama, že vlastně my nevíme, ne, že bychom nevěděli, jak na to, ale učili jsme se to za pochodu a vlastně tak nějak jsme si jako sami na to museli přijít. Ano, přesně tak. Já jsem měla výhodu v tom, že jsem mohla jít na ten týden čistých zubů, což bylo dobrý. V rámci, jakoby, co se týče nějaký instruktáže, tak to bylo super. To jo, no. Ale tohle se vůbec jako ve škole... Když už se to zmínilo, tak každý učitel zase řekl něco jiného, nebo Přesně. Každý měl je k tomu nějaký zastáncem svůj jiné vlastní metody. názor, ano. A nebo vás učí teoreticky 45 stupňů, ale jakýmu pacientovi řeknete, že máte dát štětinky 45 stupňů, to by mě docela zajímalo. Maximálně, komu jsem to zmínila, jsou ajťáci. Ty potřebují tyhle ty nějaký A nebo když se data. někdo zeptá, Ano, tak řeknu, no, tak těch 45 stupňů. Ale ne, že si vezmete úhloměr a budete to měřit. Je pravda, že když už jsme byli ve škole na těch praxích, my v tom prváku, tak taky jsme pracovali na sobě a nikdo nic jakoby neřešil, že by nás kontroloval nebo tak. No, to je pravda. To je smutná pravda. ve výsledku je vlastně jedno, co si tam děláte, no, tak nějak. Já si myslím, že Mm, u nás to možná asi bylo trošku lepší, že se nám ta učitelka fakt snažila věnovat. Ale tahle ta část prostě ty instruktáže mi tam jako mm, chyběla. chyběla. Že jako co se týče motivace, to jsme dělali motivační kalendáře a takhle, to si myslím, že jako asi splněný dobře bylo. Každý jsme si udělal ten svůj motivační kalendář a člověk nad tím musel nějakou dobu jakoby strávit. Ale pak co se týče té instruktáže, tam nebylo nic. Zkoušky v prváku byly dobrý vlastně. Potom ve Ach, výsledku. ty jsi měla všechno skoro uznaný. Já jsem to měla uznaný, takže tam nebylo úplně nic těžkého. Nejtěžší byla v prváku za nás anatomie a Ale to už jsi mikrobiologie. měla vlastně taky. A to jsem měla uznané, takže v pohodě, já jsem měla lážo plážo docela. Co bylo Mm, vlastně těžšího v prváku za předměty? to bych si musela vzpomenout. Jaký předměty jsme v prváku měli. Proto musíte jít na náš Instagram, dentální hygienistky, tam to všechno máme. Takže já se jdu přesně podívat, protože jsme tam dávali vždycky tak nějak přibližně, jak vypadal ten rozvrh. Hodnotili jsme vlastně i ty zkoušky. Když jsem říkala vlastně s těma praxema, tak jsem našla na Instagramu, že první praxi po 5 měsících jsme měli 29. dubna. Mhm. Takže poslední praxi jsme měli nějak v listopadu. To je slušný. Takže nejtěžší za mě v tom prváku byla chemie a informační technologie, protože to byla strašná blbost. Ten učitel po nás chtěl věci, které ani sám nevěděl, jak má udělat, a my jsme si s tím museli poradit vlastně doma. Takže jako... Pravda je, že chemie u nás taky nebyla úplně jednoduchá, ale my jsme měli ještě starší paní profesorku, ta už tam neučí, takže nevím, jak to je teďka s chemií, jaká je úroveň u nás. To bylo těžký. Ještě tím spíš, že jsme měli na konci ústní zkoušku. Jinak to Jo? nebylo zase tak asi strašný. Ale pak, co se týče toho druháku, tak vlastně ty už si šla na praxi k dentální hygienistce, ne? Mm, Já to bych byly teda vlastně... ještě Mm, zmínit, že u nás v prváku praxe nebyly. Každopádně vím, mhm. že když jsem tam odcházela, tak se zmiňovaly prázdninové praxe. Že u nás by měly být zavedený prázdninové praxe, takže to je možná novinka na naší škole, že se chodí o prázdninách. To si myslím, že tak měla právě i na Alšáku, ne? Vůbec nevím. A oni to měli ještě jinak, že vlastně my jsme měli v tom rozvrhu ty praxe normálně ve školní ordinaci, ale oni měli i jakoby v rozvrhu ty praxe jeden den v týdnu, že chodili jako vyloženě ty externí praxe, bych řekla, ale už si nepamatuju, jak to bylo jako konkrétně. A já jsem tady právě našla z té mojí první praxe, máme post na Instagramu, takže kdybyste si to chtěli přečíst, já ani nevím, co tam je. Ale ano, ve druháku jsme měli vlastně jak v zimním, tak v letním období jsme měli praxe už u hygienistky a měli jsme to vždycky docela dobře, protože to byl vždycky ten měsíc před Vánocema a měsíc už jako po zkouškovým, takže už jakoby
Další prázdniny. To jste měli lážo plážo. No, ale zase prostě se budu vracet k tomu, že je potřeba vybrat si tu praxi, kam půjdete dobře, a aby vás vůbec k něčemu pustili, no, protože nejedné spolužečce se stalo, že vlastně tam celou dobu těch 8 hodin jenom stáli a k ničemu je nepustili. To je pravda, s tím se taky moje spolužačky setkaly. A je to otázka, jakou praxi narazíte. Na druhou stranu, vy nemůžete vědět vůbec, do čeho jdete. Pokud nemáte nějaké jako známosti nebo nevíte, že to třeba někdo u vás jako dělá, nemáte kontakty, tak Hmm. to je prostě loterie, no. Spousta praxí jako ani nebere. To je věc druhá, no. Ale ty praxe si vlastně zařizuješ sama, kam chceš. Asi se jde možná i obrátit, u nás by to asi šlo, že by se člověk obrátil na školu a snažil se, aby mu ta škola zařídila praxe, ale víceméně si je zařizujete sami, no. Ano, je to tak, dostanete smlouvy, musíte si to oběhat. Domluvíte se s nimi, jak tam budete chodit a začínají praxe. Ale Mhm. mně přijde, že tady o těch tématech se jde hodně jakoby rozkecat, co se týče nějaký jako praxe na škole nebo takhle. Myslím si, že to bychom mohli když tak případně zmínit ještě nějakým jiným videu, Teďka že, probíráme asi hlavní ty rozdíly mezi těma našima školama. protože u nás ty praxe začínají ve druhém ročníku, ty externí, kdy vlastně jdete mimo tu školu. No. Ale jakoby v podstatě i tak je to provázený celým tím studiem, té externí praxe a ne jenom, že jdete jednou na praxi. A ty externí praxe ti dají hodně, si myslím. Pokud tam jenom nestojíš, No, určitě, určitě. Jak komunikaci s pacientem, nebo už si takový to oťukání. hodí vás trošku do vody, jak to pak v reálu tak nějak bude vypadat. Ano, Klasický nestíhačky. Pak vlastně no, zjistíte tím, že my jsme to tak měli, že jsme furt ošetřovali jakoby sami sebe. Co si budem, studenti dentální hygieny nemají úplně jako asi největší problémy v dutině ústní. Tam de facto se nic nenaučíte, protože jako kdo u nás měl parodontální chobot, jo, takhle, ano, třeba, ano. jo, jako nikdo z nás nebyl paropacient, takže pak pak externí praxi vidíte docela zajímavý úkazy a zjišťujete už pomalu, začíná vám to dávat smysl, co se tam ten prvák učíte, protože já jsem si spoustu věcí vůbec nedokázala spojit a vůbec jsem nepochopila právě, proč se ty choboty vyšetřují a co to vůbec je. Ještě No, vtipná věc, u vás se nesmělo říkat chobot. ano, Jo, jo, protože chobot má slon. ano, My jsme museli říkat kapsa. Ano. ano, přesně tak. No, ano, to je pravda, Ježíšmarja, ty si z toho pamatuješ snad víc než já. Tak. Ale je to tak, no, nemohli jsme říkat slovo, nebo sousloví periodontální chobot. Protože vím, A že jsem ti potom, někdy napsala parodontální chobot a ty úplně no to říct nemůžu. to nemůžu, no. A potom, když v praxi vidíte, jak najednou ta sonda tam zajede, úplně se vám ztratí z dohledu vlastně, až po tu rukojeť, tak Přesně. to A jako, říkáš si, co s tím? no jo, Teď, co teď budu dělat? Kam to zmizelo? to asi není Vyndám to dobře ještě úplně, někde? no. Vlastně ještě ve druhém ročníku potom, když bych měla říct ještě nějaký rozdíl, nějaký ty edukační programy. Vy jste chodili do domova důchodců, ne? Ne, my jsme chodili, a teď si nejsem jistá, jestli to bylo ve druháku nebo ve třetíku, ale normálně do škol a do školek jsme chodili. A vždycky to bylo v rámci toho předmětu. My jsme měli vlastně spojenou psychologii a edukaci, protože nás Hm? učila jedna učitelka, takže v rámci toho jsme chodili do těch škol a školek edukovat, no. Vždycky nám to ta učitelka zařídila, nebo prostě oni o to ty školy měli i zájem, abychom tam my chodili edukovat právě ty dětičky. Co takovou jakoby nevýhodou bylo, že Merhautka se nachází vlastně hnedka u Cejlu a většinou chodíte do těch škol a školek, které jsou na tom Cejlu, takže asi všichni vědí. Totiž u nás ty děti chodily přímo do té naší školy. Aha, tak to jo. To je teda rozdíl, protože my jsme chodili do těch škol No, a škol. my jsme to měli naservírovaný v tom, že oni chodili za náma, takže tam už bylo Mhm. první setkání se zubním kazem, protože u těch dětí to je docela hodně častý. Asi jsem málo kdy měla dítě,
My jsme jako si s nima hráli v uvozovkách, že jsme dělali instruktáž, motivaci a obarvovali jsme je. To bylo celý, nikdo jim nic nedělal, oni byli chudáci vyplašený, takže v pohodě už jenom, že si sedli na to křeslo, byl pro ně výkon. No ale jako asi jsem měla málo který dítě, který neměl zubní kaz teda. Hmm. My jsme si s nima spíš taky tak jako hráli a přednášeli jim, jakoby, co jsou to ty zoubky, proč se musí čistit a tak, no, že to nebylo úplně o tom čištění, o té motivaci jako asi takové, protože co si budem, pokud prostě u toho není hlavně ten rodič u těch dětí, tak to jakoby do jisté míry postrádá smysl, no. Rodič pořád zodpovídá za ten chrup. Je to tak, musí dočišťovat a ty děti v té školce zvlášť to prostě nezvládnou sami. Tak, aby to dočistil perfektně. Je to tak. Oni se ani neuvědomují, že ten zub má nějaký plochy, takže co ve druháku? No my už jsme potom právě začali řešit to téma té absolventské práce. Mhm. Jako nezávazně ještě, Věděla jsi ale už jsme přímo, to co řešili. chceš? Mhm. Navazuje to na nějaký tvůj předchozí obor? Mm, co myslíš? Jo. No, ano, ano. Jako dostali jsme témata, ze kterých si můžeme vybrat, ale taky tu byla ta možnost, že si můžeme vybrat prostě svoje vlastní téma, což je asi sympatičtější psát o něčem, o čem chcete, než něco, co vám někdo nařídil. Takže já jsem si potom udělala absolventskou práci zaměřenou na otiskování a otiskovací hmoty. A použila jsem tady Barču a ještě jednu kamarádku, aby mi udělali modely a všechno jsem to na nich nafotila. Je tak, jsme zase byli pokusní králici, ale nám to Ano. nevadí. Musím říct, že vždycky jsem měla strach ze zubarského křesla, ale od té doby, co mám vystudovanou dentální hygienu a šťoural se mi v puse vlastně kde kdo, tak už mi to nevadí. To je ale v tom zdravotnictví obecně asi všude, že prostě potom už ztratíš i takovej ten, jako stydlivost nebo něco takového. Hmm. Jo, zábranu, že vlastně. Jo, jo, zábram, co jsme chtěla Jo, říct. jo, No, jo. Což je zase jako, beru jako pozitivum nebo dobrou zkušenost. to určitě, no. No, takže to byl můj druhák, co tvůj? No, tak můj druhák, no, tam už bylo horší, že už tolik uznaných předmětů jsem neměla a začala nám parodontologie, což Není úplně lehký předmět. ano. A u vás Paní to... doktorka kouká, taky si zdravím tímto. Parodontologie je strašák, sekaninky a jako nedivím se. Na druhou stranu teďka zpětně můžu říct, že jsem byla naučená 100% vždycky a pamatuju si ty věci doteď. A pochopila jsem je. Tam je základ prostě to pochopit. Neučit se to Mhm, naspaměť a snažit mhm. se do toho jakoby zabřednout a trošičku jako víc do toho oboru jakoby vhlédnout a zajímat se o ty věci. A jakmile se člověk začne zajímat, tak si myslím, že pozbírá nějaký plusový bodíky. A je to pak jednodušší. To jo, to každopádně, no, ale ta parodontologie obecně je takový obor, jako... Není to úplně příjemné. Není, bolí to a hodně probrečených večerů, nebudu lhát. A to nejenom pro nás, když jsme to studovali, ale i pro ty pacienty potom ve Ano, výsledku v tom křesle. ano. Ale i tak obecně, no, jako ve výsledku to je na té imunitě toho pacienta. My si tam můžeme šudlat, co chcem, Myslím, že 100% o tom uděláme někdy díl. protože tam je takových mýtů, které kolují ve společnosti, že Ano, chtěli bychom tyto mýty vyvrátit. ano. Prostě když už víte, jak to funguje v té praxi a lidi na vás sypou tyhle ty mýty úplně jako na denní bázi a vy už jenom si říkáte, tak je to tady zase. Dle mého, kdo Já si nás to zná z zase vysvětlím. Instagramu, tak už možná nějaký ty mýty zná, protože jsme na ty mýty naráželi. My Ale se tím musíme se. bavíme, ale vtipný to není v podstatě. No, ono vypadá, že se tím bavíme v té hlavě trošičku. Asi každá dentální hygienistka umírá, jakmile vám pacient něco takového řekne, takže o tom bychom se určitě pobavili. Určitě, protože to vlastně my můžeme dělat osvětu, jakou chceme, ale potom ty nejmenované značky ústních vod a past ti do toho stejně hodí vidle. Ne? Házejí nám do Protože toho vidle. marketing, že jo? Hodně firm do toho hází vidle. A my se s tím musíme poprat. Musíme tady dělat tu osvětu a A vyvrátit. proto jsme tady. Ano. Ano, Snažíme se to rozšířit ještě do vícero pouti. sfér, proto jsme se vlastně rozhodli udělat i tento kanál.
Nebrala bych to asi úplně to, že na nás tady budete koukat jako 24/7, spíš asi nějak si to dát Do do pozadí. sluchátek a dělat u toho něco produktivního. Ale samozřejmě bych řekla, že plánujeme i nějaké vlogy z akcí. A tak. Jo, tak to je pro mě novinka teda. Není to novinka, už jsme se o tom bavili. Už jsme se o tom bavili, Tak nekecej. novinka v Bájo. éteru. Ne, ne, ne. Tak určitě se chystáme na Pragodent, to je jasný. Budou určitě různý školení a tak. Téma školení bych si taky určitě ráda pravila, protože bych chtěla i nějaké vaše zkušenosti, jaké školení máte rádi a takhle. Doporučení. Dali bychom si Na co máme tipy. jít? Ano. Přesně. Bychom vám taky dali nějaké tipy, co stojí a nestojí za to.